Dobrý den, vítejte u dalšího videa webu partytriky.cz, ve kterém si ukážeme následující jednoduchý trik pro začátečníky. K jeho provedení budeme potřebovat 20 libovolných karet a 4 další stejné karty, v mém případě jsou to králové. Takže vemte si balíček do ruky a nechte diváka vsunout karty na libovolná místa v balíčku. Tak, divák nyní může karty ještě sejmout, v tom není žádný problém. A nyní budeme karty vykládat na stůl následujícím způsobem. Jednu kartu položíme, další otočíme, položíme, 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 otočíme, položíme a otočíme. Nyní budeme dělat to stejné, tentokrát už se dvěmi kartami a už nezáleží na tom, jestli je položíme či otočíme, takže nás může klidně řídit divák. Položíme, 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 otočíme, položíme, otočíme, položíme, otočíme, otočíme, položíme, otočíme, otočíme třeba. Nyní divák může klidně zase sejmout karty. A nyní budeme dělat to něco podobného, tentokrát se 4 kartami, opět nezáleží na tom, jestli je položíme či otočíme. Takže položíme, položíme, otočíme, otočíme, otočíme a zbytek třeba položíme. Karty rozdělíme do dvou hromádek. Tak, jednu půlku dáme na druhou a nyní se podíváme, jaký je náš výsledek. Takže vidíme, že výsledkem je, že všichni králové se nám dívají směrem vzhůru a jsou otočeni tak, jak byli. Takže a nyní vysvětlení, to je na tom triku to nejlepší, žádné vysvětlení není potřeba. Je to matematický trik, takže pokud se budete řídit instrukcemi, které jste viděli, dojdete vždycky ke stejnému výsledku. Takže děkuji a uvidíme se u příštího videa.